A určitě vás zajímá, kudy tady valí šalina, nebo kudy tady jezdí tramvaj. No, nejbližší tramvaj samozřejmě jezdí v Olomouci, to ví každý, ne? Tak na začátek bych se teda rád představil a vlastně možná, co vidíte blíž, tak tady vidíte nějaké věci, tak proč je tu mám a jak k tomu došlo. Pak si ukážeme, jak sbírat nějaký data z Brna a pak si můžete přijít podívat na ty věci blíž. Takže moje jméno je Tomáš Tichý a od roku 2006 jsem Linuxák. Od ledna 2007 pak sbírám chamelony, když jsem přišel na distribuci OpenSUSE. A 14 let mi trval, než jsem získal takovouhle pěknou plyšovou podporu. Dále jsem pak taky šotouš. S tím souvisí, že i amatérský fotograf a rád se zabírám pražským metrem, protože jsem z Prahy. Tak tady pár fotek z metra. A pak taky se začal sbírat nejrůznější předměty týkající se informačního a odbovacího systému z nejrůznějších dopravních podniků, nejenom z Prahy. Tady mám pak malou ukázku z Brna. A od roku 2002 jsem vlastník takového pěkného autobusu. Kdybyste měli zájem, založil jsem si i blog, takže se pak můžete třeba jít podívat. Takže už v této chvíli je ta prezentace buď na ke stažení na stránkách konference, nebo si můžete stáhnout z mých stránek. Je tam pak odkazy na ty zdroje, které tady budu uvádět. Takže jak vlastně začalo to sběratelství moje? No všechno začalo zhruba 3 kilometry tímhle směrem ve vozovně Bedlánky. A bylo to 18. května 2019. Shodou náhod, tou dobou tady projížděl od seznamu Panorama, a zároveň se tam taky konal den otevření dveří při příležitosti 150 let založení dopravního podniku města Brna. A shodou náhod tak tam nabízeli takovouhle krabičku k prodeji. A jsem si říkal, tyjo, taková pěkná krabička, tu musím mít, tak jsem si ji koupil. A tím se to celý rozjelo, už se prostě scháněl další a další věci. Mimochodem, kdybyste měli o tohle zájem, dopravní podnik má e-shop a tam si to normálně můžete objednat a koupit. Takže pojedeme dál. Takže teď se po nějaký historický aplikace, co máme. V roce 2011 existovala aplikace, která se jmenovala Wi-Fi Tram, což bylo, že po Brně určitá vozidla byly vybaveny Wi-Fi a někdo napsal aplikaci, která ukazovala jejich polohu. Pak taky vznikla aplikace Shotoris, která ono to původně bylo Emris, ale pak se to přejmenovalo. Dokonce mám pocit, že před v roce 2014, že tu měl dotyčný o tom přednášku zde na OpenAltu. Pak taky oblíbená aplikace Iris. Pak vznikla i aplikace Easy Brno, která dnešním dnem nefunguje. Nebo Hey Baby Brnem, která můžete si koupit doménu. Pak samozřejmě v roce 2017 i MHD, to bylo připlíž, tu napsal Michal Balket v rámci svého studia na Univerzitě Tomáše Bati ve Zlíně. A zároveň taky ve stejném roce dopravní podnik vydal svoji aplikaci, DPMB Info, anebo ještě existuje mapa idsjmk.cz, která ukazuje polohu všech vozidel nejen v Brně. Já jsem teda psal aplikaci Cordis, která zajišťuje tedy právě idsjmk, že bych chtěl taky přístup k datu. No, tak jsem dopadl stejně jako kolega přede mnou se zprávou železnic, tak bohužel mi bylo sděleno, že můj projekt je moc malej a že prostě se mnou nebudou jednat. A jak to vlastně tady probíhalo, to otevírání dat? V roce 2011 teda vznikla aplikace Emris, který se pak stal ten Shotoris. Je to aplikace pro Windows Mobile, takže dneska už nefunguje. Ale pak ta aplikace Wi-Fi Tram. Pak v roce 2012 na jaře vzniklo nějaké jednání ve vozovně Medlánky mezi dopravním podnikem a jeho ředitelstvím a právě takhle nadšenci do těch dat, že by mohli poskytnout data. No co čert nechtěl, o rok později došlo v Brně ve velký šílený sněhový kalamitě, nic nejezdilo a lidi byli lační potom, kde co je, tak byli tak lační, až prostě všechny weby schodili. Ale co bylo horší, že třeba ten Shotoris fungoval na stejných webech jako weby dopravního podniku, kde měli vlastní informační systém, takže nešel ani dopravnímu podniku. Tak prostě se o tom jednalo nějaký data, až pak v lednu 2014 právě vznikla licence na ty data a třeba v roce 2019 skončil ten web Iris na stránkách bh.m.cz. Jak je to třeba v Praze, jo? Pro ukázku. Asi člověk otevře takovýhle API,
tam vyplní e-mail, zadá si nějaký heslo, pak dá vygenerovat a vygeneruje se mi nějaký klíč a pak z toho třeba můžu dát takovouhle pěknou aplikaci, co jsem si vytvořil já. Tohle je aktuální, nebo neaktuální, je to k 13. září, odjezdy ze Smíchovského nádraží z 13 hodin 9 minut. Jsou tam tramvaje, náhradní doprava, vlaky, metro, všechno. Tak jsem prostě říkal, tak já mám takovouhle aplikaci, ale prostě pro Cordis Hold, ne, to se nám nelíbí, to nebyla moc dobrá. Tak, ale nicméně, jak třeba získat takovýhle data, tak to si teď ukážeme, že tady na to jsou takovýhle pěkný odkazy. Tak si teď ukážeme. Dále Bůh a půjde internet. Tak tady máte takovou stránku, kde můžete si prohlížet mapu. A když se vám rozumně načte, ne někde v Africe, se najdem Brno. Trošku přiblížíme. Třeba tady u nádraží. Kdybychom dostali, když mě počkali, tak se tam pak ukážou ty jednotlivé tečky. Arba si tady, můžeme si tady i ty data stáhnout, když si dáme datovou sadu, stahování. Akorát to má jednu z... Akorát ty data vygenerovat, ten má strašnou dobu, takže tady vždycky jsou prostě nějaký starší data. Shodou náhod teda tu jsou včerejší. Já předtím, když jsem tam koukal na to ve středu, tak tam byly třeba z konce srpna, tak jsem dal, že chci vygenerovat nový data a čekal jsem na to 3 dny, než se ty nový data vygenerovaly. Ale můžu si tady stáhnout CSV, KML, shapefile, cokoliv. Kdybych náhodou nechtěl stahovat ty data, tak je tam i tabulka. A můžeme se podívat rovnou na ty data, rovnou v prohlížeči. A tady vidíte, že to se řadíme podle, že tady jsou nejnovější a nejstarší jsou 2 dny zpátky. Takže tohle to neotravuje. Takže prostě tady takhle pomocí této webové stránky si můžete dohledat polohu všech vozidel vždycky 2 dny zpátky. Samozřejmě pak tu datu, tabulku stáhnout. Tak se můžeme na ní podívat. Bohužel, když ji stáhnete, tak nevím, jestli to je chyba. I toho stahování, ale ta tabulka obsahuje pouze 10 000 záznamů. Jak jste viděli, tam ta tabulka na webu obsahuje nějakých 6,5 milionů. A je tady vlastně poloha vozidel, jestli je neaktivní, délka, poslední zastávka, typ vozidla, a nějaký IDčko, číslo linky, zase IDčko vozidla. Tady je zpoždění, číslo kurzu, název linky. Prostě spousta informací, ale bohužel jako jich strašně málo. Rád bych měl přístup plný poloze, ale bohužel. Tak samozřejmě si můžeme odevřít polohu všech vozidel and online. Je tady vidíme krásně. A teď třeba, kdybychom chtěli nějaký odjezdy ze zastávky, tak na to, ku podivu, APIčko existuje, sice není moc asi veřejný, nebo veřejný je, ale tak jsem vybral tady, že poblíž je zastávka Semilasso. Tak tady mám JSON, který mi ukazuje právě aktuální odjezdy z této zastávky. A tady, když se pak člověk jde až dolů, tak tam vidí, že stahování automatizovaných dat může být to a máte kontaktovat Cordis. Tak jsem ho kontaktoval a bohužel mě odmítli, tak nevím. No. Ale tady prostě, jsou tady autobusy, tady je směr Hrdlánky, směr Královo pole, tak tady budou tramvaje, směr to je směr Královpole nádraží, takže tam bude jenom 6. Pak tady do Řečkovi, tak tam zase jenom 1. A na začátku, tak tam bude do centra, tak je to 1 s 6.
Bohužel jako ten neřeknou, jako, že tramvaj jede v tolik, ale vždycky tam jede za tolik minut. Jako mohlo by to být lepší, ale furt lepší než nic. Tak kdybyste potřebovali, protože v tom JSONu tak se ty zastávky podle nějakého IDčka, tak tedy mám ještě odkaz na seznam zastávek. To je prostě vždycky ten stop ID, tak ten je pak tady v té adrese. Když tam napíšem teda 1004, tak nám to ukáže odjezdy tady ze zastávky Adamcova. Takže tady vidíte, že tam jede 50 na Mariánský náměstí nebo do zoo do Bystrce. Pak ještě tady existuje poloha autobusu, taková zajímavá mapa, která se teda díl načítá. A je taková trošku lehce do 3Dčka, což mě docela nevadí, protože já jsem zvyklý na tyhle ty mapy, jsou placatý. Když člověk s těma státníma mapama pracuje, tak a tady si může prohlížet. Dokonce tady jde i měnit čas a takové věci. A to tak koukám. A to je bojá pěkně čas a není to žádný vozidlo. Tak to je nějaký rozbitý. No. Takže teď si můžete pak přijít podívat tady. Chtěla se teda udělat větší ukázku, ale bohužel tady ten displej nějak se mnou nechce komunikovat, tak to budu muset přežít bez něj. Jak by vás zajímalo, takhle vypadá vybavení autobusu Pražského dopravního podniku. Tohle bohužel nemám fotku brněnskýho, jak se tady mají taky takovýhle zařízení, ale bohužel fotku jsem nesehnal. A ještě bych vás chtěl pozvat, kdybyste třeba někdo měl zájem a přijít do Prahy, tak pravděpodobně 15. října by se tam měl otvírat první trolejbusová trať po mnoha letech. Měl by tam být k vidění i historický vozidla. Tady pro ukázku vozidlo, který jezdí teď momentálně v Brně, Akumario od společnosti SOR. Tak, já vím, že to bylo takový kratší, bohužel data nejsou, no, tak kdyby měl někdo nějaký ukázky, a tady se fakt můžete přijít označit jízdenku Open Alt. A někdo nějaké otázky? Kdybych chtěl třeba, můžu povídat i o tom, jak mám pěkný APIčko v Praze, jo? Byste to měli za... No. Jo, již zopakuju. Jestli s ním jezdíte, jako normálně, jestli jsou lidi občas zmatený jak autobus na stůl. Jo, tak otázka zní, jestli jezdím autobusem a jestli jsou lidi zmatený. Tak já bohužel ještě úplně nemám hotovou technickou, že s ním jezdím jenom po areálu, takže... Ale plánuju, že bych třeba nabrat lidi na zastávce a vysadit je někde, kam nechtějí. A kdyby vás zajímalo důvod, proč jsem si koupil autobus, tak já říkám, je to proto, abych mohl jezdit vyhrazeným jízdným pruhem. A všude říkali, že prostě jezdit autobusem je to ekologičtější, no tak jsem si koupil jeden. A jestli to schválně tady udělám takovou věc, ukážu vám. Máme dokonce už dotaz na slajdu. Ano. Jak je to s daty v jiných městech? To je dobrá otázka. Já bych spíš obrátil na pana kolegu, co byl přede mnou, ten má na stránkách pěknou tabulku. Většinou, já to musím zopakovat potom. Jo, já to klidně zopakuju. Většinou je vlastně... Nebo... Já
Díky, díky. Data většinou jsou, akorát open data jsou, myslím, opravdu jenom v Praze. Možná, ne, ani Liberec to nemá open. No, ale jako každý aspoň trošku velký město něco má, ty menší mají většinou aplikace, které jsou naprosto strašné a nepoužitelné, ale data se z toho vytáhnout dají. Mám to na stránkách, mám to na tom fóru dadov.konarici.cz, je to tam? Jenom když tak můžu ukázat ještě jednu stránku, ale ta nejsou open data. Existuje taková stránka. Mapov.net. Tady si člověk může vybrat buď data o pražské integrované dopravě, Moravskoslezský kraj, nebo Zlín, nebo Liberecký. A tady prostě jsou vidět aktuální polohy vozidel těch daných systémů. A bohužel jo, jo, takhle. Dneska máme 18. Takhle vypadá poloha aktuálně všech vozidel právě teď v Praze. To si ukládám zase já. Já mám, kdyby někdo měl zájem, mám data od 1. března 2020. K dispozici. Kdyby vás to zajímalo, zabírá to jenom asi 150 giga, protože to ukládám v textovém souboru. Ale po zazipování to má nějakých 12. Je to taková menší komprese. A zároveň ještě tady o takovou pěknou aplikaci. Má někdo nějakou oblíbenou zastávku v Praze? Odkud bych chtěl jedet, kolik co jede teď? Husinecká. Husinecká už není, to už je... Ukříže. Tak Ukříže. A teď nás, jo, tak velký K. Jak ne? Nebo že by bylo taky. Tak není. Ještě takhle. Já teda celý svůj skoro jakoby vládí jezdí po nich, protože vůbec není tramvaj. A ty. Ale. Ne, já jsem tam měl blbej pár metr, jo. Tak tady jednička, trojka. A jelikož je víkend, tak 24 tam nejede. Tak ještě byla teda Husinecká, to se teď jmenuje Victoria Žižkov. Nebo možná SK? Jo. Tak je to SK. Tak tam jede teď tohle dokonce. 15 je teď spožděna o více jak 2-3 minuty, tak je oranžová. A jak jsem třeba tam dával ten... Jak to je dělalo novým terminálu na webu Depo. A tam bude vidět i z metro. Tady autobusy, tramvaj. A třeba tato tramvaj tam dvakrát, protože poprvé zastavuje na zastávce, která je na hlavní ulici, a pak, což je tenhle čas, a pak zajede do toho terminálu, proto je tam dvakrát. Což je třeba zajímavé, že linky, které zatahují do vozovny ústřední dílny, tak tam projedou jenom po hlavní. Jo, to samý sedmička tady je taky dvakrát, protože zase vyjíždí z toho terminálu, tak vlastně poprvé, když vyjede, tak zastaví u terminálu, a pak zastaví na hlavní. Ano. Já bych se chtěl zeptat
Jo. To se dá dělat s tím palubním počítačem, který si koupil. No, normálně se dá s ním pomocí sběrnice RS485 komunikovat s tímhle panelem, ale panel nějak nechce, nebo převodník, ale to pak ještě zkusíme sparovat, že třeba se povede. No ono, tam je, jo, jestli se to dá napojit na Raspberry Pi a komunikovat s tím, no, tam je hlavně problém u toho převodníku, že tam se posílají takový speciální příkazy a oni jsou jakoby xorovaný. A každý prostě má speciální součet a je to strašně složitý to zprovoznit, ten počítač to dělá za to. A tady vlastně mě ten počítač slouží, že mění číslo linky na tom označovači jízdenek. Normálně, kdybych měl i třeba hlásič, který se nesehnal, tak by šlo, že odmačká, tak byla by to příští zastávka Semilaso, zastávka Semilaso, příští zastávka Královo, pole nádraží a mohli bychom si tu hrát. Takovýhle věci mám bohužel jenom z Prahy a z Ostravy. Ve sbírce. Z Brna se mi nějak nepodařilo ještě sehnat. A kdyby třeba někdo měl a chtěl se toho zbavit? No, teď moc nedaří, jak moc nedaří zajkovat systém, se moc nedaří teď, ale normálně mi to běhá, no. Já vám pustím, možná, jestli se mi to podaří najít. Loni, když byl Open Alt, tak jsem vytvořil takový speciální video, ale... A počkat, to zkusíme. Na YouTube. No, tady mám jako neveřejný, ale... On ten zvuk asi nebude úplně. Tak to je tenhle ten panel. A se, jakoby, a to pod tím, kdybyste to nepoznali, tak to je hlásič z pražského metra. Jo, já mám... Jo. A to trošku po to. Takový vtípek. Ale jakož to bylo loni, tak... Konečná Open Alt, takže 6. a 7. listopadu byli před. Tak jsem se takhle s tím vyblbnul. Tak chce si někdo označit jízdenku? Jo, tak ještě zodpovím na otázky. No a teraz, doufám, že zvládnu dvě zkrátky, ale to bude všechno. Jak se dostávám k dokumentaci? No, ona existuje taková jedna stránka, kterou já používám. Já mám pocit... Teda zrovna koukám nejde. Není moje teda, jo. Ale tak... Jo. Tak tady třeba povídání o tomto palubním počítači, kde je i mimochodem schéma zapojení, který jsem použil. A ještě tady vyskání, jaký je váš nejoblíbenější způsob hlášení zastávek před příjezdem současného i příští, nebo příští až po objezdu, proč se to liší? Proč se to liší, nevím, jako v Brně se používá právě systém, že se zastávky vyhlašují s otevřením dveří a vlastně další se ohlašuje až po jejich zavření a když vozidlo dosáhne určité rychlosti. Když to v Praze třeba se používá automatické hlášení, protože tam se hlásí tato zastávka, příští tato, tak tam se používá pomocí GPS, takže pak se přesune zastávka a tenhle systém úplně totálně zadlužuje. A líbí se mi teda víc ten pražský, protože jsem z Prahy. A ten autobus to má takhle nastavený, ten, co mám.
Nějaké otázky? A to i odevřel, abyste to viděl, jak to vypadá vevnitř. Je to úžasná kus techniky. Mám jich dost, myslím si. Klidně dva. Máte někdo nějakou oblíbenou brněnskou lejku, kterou byste chtěli mít na tom místku? No, open out linku nemám, ale tak 12. A chcete 12? A 12 do Komárova nebo 12 na technologický park? Jo. Prosím. Děkujem. Sem, prosím. A kterou stranu? Tak? Tak. Děkujem. Prosím.